Finálový duel okresního poháru se stejně jako v předchozích letech odehrál na domovském stadionu fotbalového Slovácka. V Ochozech fandilo více než 1200 lidí. Tak početnou návštěvu hráči Jankovic ani Uherského Ostrohu dosud nezažili. Poděkování patří okresnímu fotbalovému svazu, že si můžeme tady zahrát, prostě, protože si myslím, že to je obrovská motivace pro mladé, když hrají na těch dědinách, tak ať se prostě snaží a je to parádní sport a makejte, vidíte, já jsem na to čekal celý život a povedlo se mi to ve 34, takže nikdy není pozdě. Atmosféra velkého stadionu oba týmy vybičovala ke hře plné nasazení a bojovnosti. Šancí diváci ve vyrovnaném utkání viděli nemálo, ta rozhodující však přišla až čtvrt hodiny před koncem. Na centrovaný míč si nejlépe naběhl ostrožský Gajdorus a hlavičkoval přesně. To jsou moje situace prostě, to já na to čekám celý zápas a já vím, že v tom jsou silný a odskočím si od toho hráče a pak to zametu prostě, já si na to obrovsky věřím a věděl jsem, že to bude gól. V závěru se na hřišti přitvrdilo, další branky se už ale diváci nedočkali. Uherský Ostroh tak k letošnímu vítězství v okresním přeboru přidal i cenou výhru v okresním poháru. Soupeř byl velmi kvalitní, hráli na breaky, my jsme byli ze začátku takový trošku ustrašenější, co jsem nečekal, ale nakonec se všechno dobře obrátilo. Taky Jankovice se do finále poháru probojovali zaslouženě. V mistrovských soutěžích byli takřka k nezastavení a díky předváděné hře se z okresní soutěže stěhují do okresního přeboru, kde nahradí právě Uherský Ostroh. Ten totiž postupuje do první B třídy. Jasné, spokojenost, já gratuluju Uherskému Ostrohu a doufám, že už nikdy Ostroh nebude hrát okresní přebor. Že zostanou vždycky výš a přeju jim to, aby hráli vyšší soutěž pořád. Po finálovém utkání převzali oba týmy medaile s krásnými poháry a dosažené zlato i stříbro náležitě oslavili.